běž sálo, běž! Sipko, Sipko! Hajdu, Peťo! Pocálo, musíš to běhat, pojď ještě. Baka, baka, sám, sám. Proti. Jeba, na co čekáš už? Proti míči musí. O, dívej. Pojď daleko! Jo, jo, Bešo, lehce. Je dobré. Proti, proti! Peťa! Zálo! Pojď zpátky konečně. Tam ho udělej, Caho. Pojď ti, vole. Pojď tam, pojď tam! O, dobře! Pojď tam, pojď tam! Proti, proti! Nebalo, ty vole, nebalo. Ale pojď! Pojď sám! Pojď sám!